Vítejte u šestých aktualit z dne 20. října 2022. Prinská premiérka Listrasová rezignuje. V úřadu vydržela pouhých 45 dní. Vzhledem ke vzniklé situaci nemohu naplnit mandát, který mi svěřila konzervativní strana. Řekla Trasová novinářům. Bývalý český premiér Andrej Babiš má COVID-19. Ráno jsem měl horečku a bolí mě hlava. Musím to hout Vyležet. Oznámil babiš na sociálních sítích.